Tesham satata yuktana Bhajatam priti purvakam Bhajatam priti purvakam Dadami buddhiyogam tam Dadami buddhiyogam tam Yena mam upayanti te Yena mam upayanti te Tesham satata yuktana Tesham satata yuktana Bhajatam priti purvakam Bhajatam priti purvakam Dadami buddhiyogatam Dadami buddhiyogatam Yena mam upayanti te Yena mam upayanti te Tesham satata yuktana Tesham satata yuktana Bhajatam priti purvakam Bhajatam priti purvakam Dadami buddhiyogam tam Dadami buddhiyogam tam Yena mam upayanti te Yena mam upayanti te Tesham těm satata yuktanam Vždy zaměstnání, Bhajatam Bhajatam v oddané službě, oddané službě priti purvakam priti purvakam láskyplné extázy, láskyplné extázy Dadami Dadami dám buddhiyogam buddhiyogam skutečnou inteligenci, skutečnou inteligenci tam tam to, Yena kterou mám mě upayanti upayanti přijdou, te oni. Překlad a význam moc slyšeli sousády. Těm, kteří jsou mi neustále oddáni a s láskou neuctívají, dávám poznání, s jehož pomocí ke mně dospějí. Slova Buddhi Yogam v tomto verši mají velký význam. Možná si vzpomeneme, jak Krishna v 2. kapitole učil Arjunu o různých věcech a řekl mu, že by ho chtěl poučit o Buddhi Yoze. Co je Buddhi Yoga, je vysvětleno v tomto verši. Samotná Buddhi Yoga je jednání s myslí upřenou na Krishnu. To je nejvyšší inteligence. Buddhi znamená inteligence a yoga mystické činy nebo mystické povýšení. Když se člověk snaží vrátit domů, zpátky k Bohu, uvědomováním si Krišny a oddanou službou, pak se jeho jednání nazývá Buddhi Yoga. Je to jinými slovy způsob, s jehož pomocí se člověk vyplete z pout hmotného světa. Jeho nejvyšším cílem je Krišna. Lidé to nevědí a proto je důležité, aby se stýkali s oddanými a s pravým duchovním učitelem. Jakmile se uvědomíme, že cíl je Krišna, měli bychom se vydat na cestu, abychom k němu dospěli. O člověku, který zná smysl života, ale je zvyklý na výsledky své práce, se říká, že dělá karma jogu. Každý ví, že cílem je Krišna, ale nachází potěšení bez spekulování, pomocí kterého chce pochopit Krišnu, pak provozuje dňána jogu. Když zná cíl a hledá Krišnu pomocí oddané služby, pak se zabývá bhakti jogou neboli buddhi jogou, což je dokonalá yoga a nejvyšší a nejdokonalejší životní stádium. Někdo může mít pravého duchovního učitele a může být členem duchovního hnutí. Není-li však dostatečně inteligentní, aby dělal pokroky, Krišna ho osobně zevnitř poučí, aby k němu nakonec bez nesnází dospěl. K tomu je zapotřebí, aby neustále myslel na Krišnu a s láskou a oddaností mu všemožně sloužil. Každý by měl konat nějakou práci pro Krišnu a měl by ji konat s láskou. Není-li oddaný dostatečně inteligentní, aby dělal pokroky v cestě seberealizace, ale je upřímný a vykonává svou službu s láskou a oddaností, Pán mu dá příležitost, aby udělal pokrok a nakonec se k němu vrátil. Tesham satata yuktanam Bhajatam priti purvakam Dadami buddhiyogam tam Yena mam upayanti te. Těm, kteří jsou mi neustále oddáni a s láskou neuctívají, dávám poznání, s jehož pomocí ke mně dospějí. Mukam kuroti vachalam manumanayate grimya kripadam mande Sri Guru Yantaranam. This Bhagavad Gita as it is Takže tato Bhagavad Gita taková, jaká is dedicated je věnována by Srila Prabhupada Šrilou Prabhupádou to Srila Baladev Vidyabhushan. Šrilovi Baladevovi Vidyabhushanovi. Baladev Vidyabhushan is a great acharya Baladev Vidyabhushan je velký acharya in the Gaudiya Vaishnava Sampradaya. Gaudiya Vaishnava Sampradaya. And he has written many
important commentaries on the Vedic and Vaishnava scriptures. A napsal mnoho velkých a významných komentářů na védskou a vaishnavskou literaturu. And he has also written a commentary on this Bhagavad Gita, Napsal také komentář na Bhagavad Gitu, which is called Gita Bhasya. který se nazývá Gita Bhasya. So he has said that just as in the Srimad Bhagavatam, in the second canto, Řekl stejně jako je ve Šrímad Bhagavatamu v druhém kantu, there are 4 verses tam jsou 4 šloky, which are called Chatushloki. kterým se říká Čatur šloky. In these 4 verses, they express the essence of the entire 12 cantos of Srimad Bhagavatam. Oni vyjadřují prakticky esenci celých 12 zpěvů Šrímad Bhagavatamu. So there in Bhagavatam it begins Aham evasam evarve nanyadyat. So Lord Krishna there is saying that everything in existence that you may see is actually a manifestation of myself. Takže v tomhle verši ve Šrímad Bhagavatamu Krishna říká, že všechno, co můžete vidět, je manifestací jenom z něho. And similarly, Baladev Vidyabhushan says, in this Bhagavad Gita, there is also Chatushloki. Podobně říká Šrila Baladev Vidyabhushan, v Bhagavad Gita jsou taky 4 Čatur šloky. And that begins in this chapter with text 8. A začíná to v této kapitole 8. šlokou. So in Bhagavatam Krishna is saying Aham evasam evarve. Here he's saying Aham savasya prabhavu. It means the same thing. Takže to, co říká ve Šrímad Bhagavatamu, tak tady říká vlastně to samé ve Šrímad Bhagavad Gita. That I am the source of everything. Že já jsem zdrojem všeho. So today's verse, text 10, is the third of these 4 essential verses of the whole Gita. Takže dnešní šlouka číslo 10 je třetí v tomhle pořadí těch Čatur šlok Bhagavad Gita. And this verse is extremely important A tento verš je nesmírně důležitý for each one of us, pro každého z nás, because I presume that each one of us has some intention to become Krishna conscious. protože předpokládám, že každý z nás má nějaký zájem být Krishna vědomý. I presume that, otherwise, why would you be here? Jinak proč bychom tady byli? There's nothing else going on here except Krishna consciousness. Nic jiného než Krishna vědomí se tady nedělá. And so all of us want to become purely Krishna conscious, A vždycky bychom měli chtít být čistě Krishna vědomí. so that we follow the essential rule, the essential regulation. Just like we were saying 4 essential verses. So also all the rules in all the Vedic scriptures, they're also condensed into one single rule. Takže všechny tyhle pokyny, které máme následovat, jsou podobně jako je Bhagavad Gita v těch šlokách, tak je všechno koncentrované do jednoho pokynu. So that rule is smartavya, and actually the wording is very similar. See, tesham satata yukta. So the rule is smartavya satata Vishnu, vishmartu najatuchi. And that rule is that we should always remember Vishnu or Krishna and never forget it. Takže tenhle verš, podobně jak má to slovo je podobně taky v tomhle verši Bhagavad Gita, je to základní pravidlo, že bychom vždycky měli myslet na Krishnu a nikdy ho nezapomenout. So how many want to always remember Krishna and never forget him? Takže kolik z nás chce vždycky si pamatovat Krishna a Show nikdy your hands. nezapomenout? Okay. Most everyone. Většina z nás. So, this verse is telling us how to do that. And that's why it is so important. Takže tento verš nám říká, jak to máme dělat, proto je důležitý. So, to always remember Krishna, how do we do that practically? Takže prakticky, jak to budeme dělat, aby jsme si vždycky vzpomínali na Krishnu. In the very early days of this movement in Los Angeles, Na samotném počátku tady toho hnutí v Los Angeles, in the 1960s, v 60. letech, there was a bhakta who thought, let me always remember Krishna and never forget him. tam byl jeden bhakta, který si říkal,
vždycky si budu vzpomínat na Krishna, nikdy ho nezapomenu. So he took to wearing one of these harmonica holders, you know. Takže si vzal na sebe takový ten úchyt na foukací harmoniku. But instead of a harmonica, he had a picture of Krishna. A místo té harmoniky si tam dal obrázek Krishny. So there was always a picture of Krishna in front of his face. Takže harmoniku potřeboval měl vždycky obrázek Krishny před svým obličejem. Of course, it's not very practical. Takže to není ale příliš praktické. Because we have to move around in this world, and if you have a picture in front of your face and you bump into people and you fall over things and step in front of cars and takže my se ale musíme pohybovat tady v tom světě, takže když máme obrázek Krishny před svým obličejem, tak vrážíme do lidí a vstupujeme do vozovky před auta. so he was trying to remember Krishna, but by some imaginary process. Takže on se snažil se vzpomínat na Krishnu, ale nějakým vymyšleným imaginárním procesem. Now the thing we have to understand is that Krishna, he is the supreme personality of Godhead. A my si musíme uvědomit, že Krishna je nejvyšší osobnost božství. He's a real person. On je opravdová osoba. He's not an idea. Není žádná idea, He's názva. a person. Je osoba. And moreover, he's the supreme person. A navíc je nejvyšší osoba. So, to remember Krishna can only be done by his mercy, by his grace. He has to help. Takže vzpomínat svým Krishnou můžeme jenom jeho pomocí, je to jeho milostí, jeho pomocí. It's not that we can capture him in our brain Nemůžeme ho chytit do našeho mozku, or by having a picture in front of our face all the time. nebo že si dáme před svůj obličej jeho obrázek. This is something like the yogis try to do. To je něco jako jogíni se snaží dělat. Of course, the yogis are much more developed than this person with the harmonica holder. Samozřejmě, že jogíni jsou mnohem víc vyvinutější než ta osoba s tím úchytem na harmoniku. But the similarity is that by force they're trying to remember God always in the heart. Takže ale ta podoba je v tom, že se snaží nějakým silou vlastně se snaží udržet ve svém srdci. And this attempt by force makes their process imaginary. A ten proces, ten silový proces vlastně dělá ten proces imaginární. It's actually an imagination. Je to jenom výmysl. So therefore, it is not successful. Proto není úspěšný. So here Krishna is telling how you can be successful. Takže tady Krishna říká, jak můžeme být úspěšní. So there we have to follow him. Tak musíme následovat jeho. We can only become Krishna conscious really with his cooperation. Takže můžeme se stát vědomí Krishny jenom, když budeme kooperovat s ním. We can't become Krishna conscious without Krishna. How is that possible? Můžeme být Krishna vědomí bez Krishny. So if we do what Krishna says, then he will help us. Když budeme dělat to, co Krishna chce, tak on nám pomůže. So he says, Tesham statata yuktana. One should always be engaged in my service. Takže Krishna říká v tomto verši, že máme být vždycky zaměstnání v jeho službě. Bhajatam. Tesham statata yuktana bhajatam. Bhajatam means devotional service. Bhajatam znamená oddaná služba. So that I think most of us know what that means. Takže doufám, že většina z nás ví, co to znamená. The practical affairs of daily devotional service. Praktické zaměstnání v denních úkonech oddané služby. But then Krishna says something more. A Krishna říká něco navíc. He says there is a method by which we should render this service. Že tady existuje metoda, pomocí které máme vykonávat tu službu. This is very important. A to je velice důležité. Priti purvaka. By the method of love. Je to metodou lásky. Now, what is love? Takže teďka, co to znamená láska? Here we have to be very, very careful. Tady musíme být velice opatrní. Because of course, in this material world, there is so much talk of love. Protože v tom nemateriálním světě je tolik řečí, nebo tolik se mluví o lásce. One can hear on the radio so many so-called love songs. V rádiu tolik milostných písniček. One can see in the bookshop so many love
stories, books, novels, knihkupectví, tolik milostných románů, films, television. Tolik filmů v televizi. And then we know so many people A tolik lidí, who claim, I'm in love. kteří nám tvrdí, že jsou zamilovaní. But we should understand, what is this love that Krishna is talking about? A my jsme měli pochopit, co je to za lásku, o který mluví Krishna. Lord Krishna is not speaking of a love that has a beginning and an end. Krishna nemluví o lásce, která má počátek a konec. He's not speaking of a love that is based on the physical body. Nemluví o lásce, která je založená na hmotném těle. He's not speaking of a love that culminates in the, forgive the joke, that culminates in the sextasy of sense gratification. Nemluví o lásce, která kulminuje v sextázi. No, he's not talking about this. People may call this love, but this is not what Krishna is talking about. Takže lidi můžou mluvit ledasco o lásce, ale to není láska, o které mluví Krishna. When Krishna is speaking of love, he's speaking of the essential emotion of the soul itself. Takže když Krishna mluví o lásce, tak to znamená esenciální emoci duše, jako takové. And this is called Adi Rasa. To se nazývá Adi Rasa. The original longing of the heart. Takže to je to původní, vlastně ta původní tužba v srdce. That original longing of the heart is for God, for Krishna. Takže ta původní touha je vlastně po Krishnovi, po Bohu. And the reason that we are entangled in material love affairs is because we have forgotten that original emotion of the heart. A proč my jsme vlastně zapleteni do těch materiálních milostných afér je kvůli tomu, že jsme zapomněli na Boha. We have forgotten Krishna. Zapomněli jsme na Krishna. So, this original love must be revived. Takže ta původní láska tam musí být obnovena. It is there, but it is covered up. Je tam, ale je pokryta. So Chaitanya Mahaprabhu has said, Chaito Daripana Marjana, that the heart is like a mirror. Chaitanya Mahaprabhu řekl, že srdce je jako zrcadlo. So in the mirror of the heart, one can see the true form of our eternal loving relationship with Krishna. Takže v zrcadle našeho srdce můžeme vidět naši původní podobu. But that heart must be cleaned. Ale srdce musí být vyčištěno. You see, if you have a mirror, but you did not wash it for 10 years, then you won't be able to see anything. Když budete mít zrcadlo, který nebudete čistit 10 let, tak neuvidíte nic. It will not reflect anything. Nebude nic reflektovat. So similarly, our hearts, our mirror-like hearts, have become covered with millions and millions of lifetimes of dirt. Tak podobně naše srdce, které jsou jako zrcadla, byly po miliona a miliona životech pokryty tím prachem. So, from within the core of the heart, that original desire, that original love of God, is perverted by this dirt. Takže vlastně ta láska k Bohu v tom samotném jádru srdce tak je pokryta touto špínou. And instead of feeling attraction for Krishna, we feel attraction for some little dog with a wagging tail and the tongue hanging out. Takže místo lásky k Bohu, tak my vlastně potom máme nějakou přitažlivost k nějakému malému psovi, který vrtí ocasem a vyplazuje jazyk. You study human psychology. Můžete studovat lidskou psychologii. And you will see. You see the little dog with the big brown eyes. And people go, oh, so nice. And they want to pet, and they want to pick up and hug, and the dog will lick their face. Ten člověk vidí takový malý psa s hnědýma očima, jak kroutí ocasem, vyplazuje jazyk, tak ho přirozeně tak ho chtějí pohladit, vezmou ho na ruce a ten pesek potom volizuje jim obličej. And this is love. A tomu říkají láska.
And here is Krishna, and people, oh, Tady je Krishna a lidi dělají tohle. some Hindu god, who cares? Nějaký hinduistický bůh. To zajímavé. No interest, no attraction. Žádný zájem, žádná přitažlivost. You see. Now, if you love dog, if that is where you place your love, then you will go to dog in the next life. Takže když miluješ psa, máš k němu přitažlivost, tak potom v příštím životě tak půjdeš k psovi. This Krishna explains in Bhagavad Gita. To Krishna vysvětluje v Bhagavad Gita. Whatever we try to love in this world, in this human life, Cokoliv se někdo snaží milovat v tomhle lidském těle, that attachment will manifest again in the next life. tak ta připoutanost se manifestuje v příštím životě. It will manifest as our own body. Manifestuje se to v dalším těle. Krishna says very clearly, whatever you worship and love and serve in this life, you will attain in the next life. Krishna říká to, co v tomhle životě uctíváš, tak toho dosáhneš v příštím životě. So if we love dog, we will become dog. If we love cat, we will become cat. Když milujeme psa, tak budeme pes, když budeme milovat kočku, budeme kočka. Now this is not very auspicious for us. To není pro nás příliš příznivý. So Krishna is saying how we can attain him in the next life. Takže Krishna vysvětluje, jak můžeme dosáhnout jeho v příštím životě. Viktipurvakam, we have to love him. Musíme milovat jeho. But as you can see, that's a little difficult now. A jak můžeme vidět, je to trošku obtížné teďka. Because our attraction to Krishna is crippled. Protože naše přitažlivost pro Krishnu tak je zpervertovaná. So then the burning question, most important question is, how can we bring that original love of Krishna out? Takže taková nejpalčivější, nejdůležitější otázka je, jak můžeme tu lásku k Krishnovi vlastně vytáhnout ven. So that it drags our minds to him. Že potom naše mysl bude připoutaná nebo přitahovaná k němu. You see, in the material world, people, they have this expression, to fall in love. V materiálním světě lidi mají ten výraz zamilovat se. That means, here's a young man, he's minding his own business. Takže je mladý muž, který má business. He has nothing on his mind. Nemá nic ve svým mysli. And suddenly, here comes the girl of his dream. A najednou přijde dívka jeho snu. He doesn't even know who she is, but suddenly, oh, so beautiful. Ani neví, kdo je a najednou, taková krásná. And he has work to do, he has something else to, but he can't stop thinking of her. Má něco dělat, nějakou práci, ale nemůže přestat myslet na ní. And he begins to act like a fool. Začne se chovat jako pošetilé. Everyone can see it. Každý to může vidět. So he's no longer in control of his mind. Takže prakticky dále nekontroluje svůj mysl. He's been captured. Je úplně upoutaná. So, what we want here is that our minds may become captured in the same way by Krishna. Takže co my tady chceme, aby naše mysl byla stejným způsobem upoutaná ke Krishnovi. So that even we try to put our mind somewhere else, keeps going back to Krishna. Když budeme chtít mysl upnout na něco jiného, tak půjde zpátky ke Krishnovi. There's a prayer by Prahlad Maharaj where he's praying to the Lord that may I be like a lump of iron and you be like the magnet. You see? And then the lump is always going. You take it away, goes back. Take it away, goes back. Podobně se Prahlad Maharaj se modlí, že kdyby mohl být kusem železa a Pán by mohl být magnet, že by neustále byli přitahovaní. So, what Krishna has presented in Bhagavad Gita, takže co Krishna prezentuje v Bhagavad Gita 5,000 years ago, před 5000 lety, Lord Chaitanya Mahaprabhu has shown us how to do 500 years ago. před 500 lety Chaitanya Mahaprabhu ukázal, jak to můžeme dělat. Yes. So we don't have love for Krishna because the heart is covered. Nemáme lásku pro Krishnu, protože srdce je pokryto. So the question is how to uncover it. Takže otázka je, jak ho očistit. Lord Chaitanya has answered. Chaitanya Mahaprabhu řekl, Param vijayate Shri Krishna Sankirtan. Now all glories to the Sankirtan movement. všechna sláva Sankirtanovému hnutí. All glories to the congregational chanting of the holy name. Společnému zpívání svatého jména.
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. So this is the method to wash the mirror of the heart clean. To je metoda, jak očistit srdce. And when the mirror of the heart is clean, then one sees in that pure heart the pure form of the soul and the pure form of our original relationship with Krishna. A když potom zrcadlo toho srdce je očištěno, tak můžeme vidět naši původní podobu a taky podobu Krishny a našeho vztahu k němu. Chaitanya Rasa Vigraha, this is what it is called. Chaitanya Rasa means the rasa or relationship of pure consciousness. Chaitanya Rasa znamená vlastně výměna toho čistého vědomí. And Vigraha means form. Vigraha znamená podoba. So how do we achieve this Chaitanya Rasa Vigraha? Jak dosáhneme Chaitanya Rasa Vigrahu? Nama Chintamani Krishnas. By the transcendental name of Krishna. Pouze transcendentálním jménem Krishny. So actually, we have to put Krishna's holy name in our heart. Takže musíme dát Krishnovo svaté jméno do našeho srdce. So Tesham Sata Yuktanam Bhajatam Priti Purvakam means we always have to chant Hare Krishna. To znamená, že musíme stále zpívat Hare Krishna. Either chanting from the mouth or chanting in the mind, but always keeping shelter, keeping ourselves sheltered at the lotus feet of the holy name. Buď zpívat nahlas ústy, anebo neustále v mysli. And what is the result? Jaký je výsledek? Dadami buddhi yogam tam. Krishna says, then you will never forget me. Krishna říká, potom mě nikdy nezapomeneš. Or, I will not let you forget me. Nebo já tě nenechám zapomenout. Dadami buddhi yogam tam means, I will give you the buddhi, the intelligence, Já ti dám buddhi inteligence, by which you will always remain in yoga, connected to me. kterou neustále zůstaneš v józe, nebo ve spojení se mnou. Why is that important? A proč je to tak důležité? Because at any moment in this world we may leave this body. Protože v každém okamžiku můžeme v tomhle světě opustit své tělo. But if one is in yoga, the Lord says, Yena mam tvayam tite. You will attain me. Ale když je někdo situovaný v józe, tak Krishna říká, tak mě dosáhne. So, this is the simple formula for becoming Krishna conscious. Takže to je jednoduchá formule, jak se stát Krishna vědomým. So this is an extremely important verse, and we should take it to heart. Je to extrémně důležitý verš a měli bychom si ho vzít do našeho srdce. We should always be serving the holy name. Neustále bychom měli sloužit svatému jménu. I said that the way to always remember Krishna is to always chant the holy name. Já jsem řekl, že jak si vzpomněl na Krishnu, nejlepší způsob je neustále zpívat jeho svaté jméno. So someone may say, well, but that's also hard. Někdo může říct, ale to je taky těžký. It's also hard to always chant and even to keep the name in the mind. Je to těžký neustále zpívat, nebo aspoň to jméno mít ve své mysli. But therefore we should serve the holy name. Proto bychom měli sloužit svatému jménu. Tesham satata yuktanam bhajatam. One should always serve the holy name. That means serve the mission of the Krishna consciousness movement. Člověk by měl neustále sloužit svatému jménu, to znamená sloužit misi Sankirtanového hnutí. Krishna consciousness movement. Krishna vědomého hnutí. Or Sankirtan. Sankirtanového hnutí. Or ISKCON. Nebo ISKCON. If we live in the ISKCON temple, Když žijeme v ISKCON templu, then we are having constant association with the holy name through devotional service. máme neustále možnost sloužit svatému jménu ve společnosti udání. Just like I need to talk with the Prabhu, Takže když potřebuji mluvit s nějakým so I say, my dear Raghunath Priya Prabhu. řeknu, můj drahý Raghunath Priya. As soon as I say that, I am chanting Krishna's name. Když to řeknu, tak zpívám svaté jméno. Raghunath is the name of Lord Krishna in his incarnation as Lord Ramchandra. Raghunath je Krishnové jméno v jeho inkarnaci Ramachandra.
And we're always, when, it is our habit, when we want to call another devotee, we say, Haribo! Nebo je naším zvykem, když chceme někoho oslovit, tak jenom Haribo. So this is, you see, the ISKCON culture is a culture of the holy name. Takže můžeme vidět, že kultura ISKCONu je kulturou svatého jména. And the aim of our ISKCON temple is to project the holy name, the message of the holy name, in Harinam Sankirtan and in the form of Prabhupada's books, to project that outward into society. A projektem toho hnutí je, aby se svaté jméno dostalo distribucí knížek Harinámem do celé společnosti. This is a very demanding work. Je to velice náročná It práce. requires our full attention. Vyžaduje naší plnou pozornost. But this is wonderful for us, Ale to je pro nás báječné. because that forces us to be Krishna conscious. Protože to nás nutí, aby jsme byli Krishna vědomí. You cannot spread Krishna consciousness in society unless you yourself are very intensely remembering Krishna, thinking of how to do this, praying for His mercy to do it. Nikdo nemůže rozšířit svatý jméno do společnosti, aniž by byl plně Krishna vědomý, neustále myslel na Krishnu. So actually this is the practical conclusion. Takže to je praktický závěr. To execute this verse, one needs to participate in the activities of the International Society for Krishna Consciousness. Prakticky vykonávat ten verš znamená zaměstnávat se v aktivitách ISKCONu. This way we can quickly develop love of Krishna. Tímto způsobem můžeme rychleji rozvinout lásku ke Krishnovi. Then we may say, this sounds so optimistic. Můžeme potom namítnout, tohle to zní velice optimisticky. But I've been in the Krishna consciousness movement for X number of years. Ale já jsem v tomhle let. I don't know if I have love of Krishna. Já nevím, jestli mám lásku ke Krishnu. But Srila Prabhupada defined, he said, you can tell if you're getting love of Krishna. Ale Srila Prabhupada řekl, můžeš říct, jestli jsi dosáhl lásku ke Krishnovi. There are a few symptoms. Je několik symptomů. The first one, Prabhupada said, is, he was speaking to his disciples, he said, the first one, that I'm not paying you. Srila Prabhupada řekl, když mluvil ke svým žákům, první symptom je, že já vás neplatím. You see, when you do something for love, then you're not expecting payment in return. Když někdo něco dělá z lásky, tak neočekává žádné peníze. This is unmotivated. Je to bez motivace. You see? Just like a boy goes to the girl he likes and he presents her with a nice bouquet of roses. Takže jako když chlapec jde za dívkou, tak jí nabídne velký buket růží. And he says, please take this with love. A řekne jí, prosím tě, dám si to z lásky. And she holds to her, oh, thank you very much. Ona si to veme a říká, děkuji ti moc krát. And then he says, that will be $15. Řekne, to je $15. Now, is that love? Je to láska. So love means voluntarily. Láska znamená dobrovolně. And so, in this Krishna consciousness movement, the devotees are voluntarily giving their energy to Krishna without thinking of any material result coming back. Takže v tomhle hnutí oddaní dávají svoji energii pro službu Krishnovi a nečekají, že dostanou něco zpátky. And another way we can tell if love is coming is if the attraction to material things is going down. A jiným způsobem taky můžeme říct, že naše připoutanost k materiálním věcem tak klesá. And it will go down if we engage ourselves very seriously in Lord Chaitanya's mission. Bude klesat nebo opadávat, když se velice vážně zaměstnáme v Chaitanya Mahaprabhuvovi misi. Because Lord Chaitanya is distributing love of Godhead to his servants and he is not a miser. Protože Pán Chaitanya rozdává lásku k Bohu svým následovníkům a není to žádný držkešlo. So please have confidence. The love of God is there. Takže mějte důvěru, láska k Bohu tady je. It is there already and it is increasing as we increase our enthusiasm for this mission. Je tady a neustále budeme vzrůstat, když bude vzrůstat naše nadšení pro službu tady v tom hnutí.
So I will stop here. Thank you very much. Děkuji. Hare Krishna. Hare Krishna. Is there anyone? Question? Nějaká otázka? Small question. Menší. Se chtěl zeptat, že někdy cítíme velkou připoutanost k zpívání svatého jména Krišny, někdy zase tu připoutanost necítíme, tak čím to je? We would like to ask, sometimes we feel some attraction for chanting the holy name and sometimes not. What is the reason of that? Yes. Well, we have a little bit of sickness. Takže jsme trochu nemocní. Rupa Swami said, Sitapi avidya charitadi avidya. Yeah, so he's speaking of a kind of disease which is like jaundice. To řekl Rupa Swami a tu nemoc pojmenoval jako žloutenku. So I had this disease once, I caught it in India. Jednou jsem měl tu nemoc v Indii. And the effect is, well, there's a gross effect that you turn yellow. Takže takový ten velký projev je, že se člověk zabarví do žluta. And you get, you're always going between fever and chills, back and forth. A člověk neustále se pohybuje mezi zimnicí a horečkou. And you feel very weak. A cítí se velice slabý. And there's pains in your bones. A v kostech ho bolí. But the most remarkable effect of this disease is that what normally tastes sweet to you now tastes bitter. A co je zajímavé, že když má člověk tuhle nemoc, to, co je sladký, tak v té nemoci chutná hořce. But because this disease is a liver disease, Je to nemoc jater, so sugar is the best treatment for it. tak cukr je nejlepší lékem. Sugar is absorbed in the liver and it relieves the disease. Cukr se absorbuje v játrech a potom vlastně odstraní tu nemoc. So one should eat lots of sugar, Takže člověk musí jíst hodně cukru, but it tastes bitter. ale chutná to velice hořce. But the more you eat, then gradually the disease subsides, and you can tell it's subsiding because the sweets then start to taste sweet again. Ale když budeme jíst sladkosti, tak můžeme cítit, jak ta nemoc opadává, protože ty sladkosti budou chutnat zase postupně sladčej a sladčej. So when you have this experience that sometimes the holy name tastes sweet, but other times not so sweet, it means the disease, you're fighting the disease. It's going back and forth a little bit. Takže když máme tyhle chvíle, někdy máme připoutanost, někdy ne, někdy máme chuť, někdy ne, tak to vlastně bojujeme s tou nemocí. So what is the cure? Takže co je léčbou? If you find your attraction for the holy name going down, Když uvidíš, že tvé připoutanost ke zpívání svatého jména poklesává, you have to take more, quick. musíš rychle vzít víc a víc. Go on Harinam. Jdeš na Harinám, That's the best way. to je nejlepší způsob. If you go on Harinam with all the devotees and chant for 1.5 to 2 hours, you'll get that taste back very strongly. Když půjdeš na Harinám s odanými ven, tak za hodinu a půl, za dvě dostaneš zase tu chuť zpátky. So the attraction goes down, just take more of the holy name. Když ta připoutanost poklesává, tak víc a víc svatého jména. Okay. Hare Krishna.